Tak ahoj lidi, já vás vítám u tohohle videa a moje dnešní video bude, že jsem se psem na procházce a já vám dám. A jak jste si všimli, tohle video je 2. Kdo viděl už tamto video, tak má plus, protože tam to byla 1. Jak náš pes jsem dělal video, dneska je náš pes 2. Takže tady mě můžete vidět v odrazu a tady je náš pes. Počkejte, já musím chvilku stát, tak já si ji vezmu do druhé ruky, tak pojď. Tak jsem přemýšlela, že natočíme nějaký video, tak jsme ho spolu natočili. A to je tohle videjko, takže doufám, že se vám líbí. Můžete dát like. Budu koukat zase na lajky, se kouknu, jaký jste mi dali lajky na tamtom videu. Já se omlouvám lidi, že s tou kamerou tak kejvu, protože já ji držím jednou rukou. Jak jste si všimli, mám jednu ruku tady, teď už držím obouma, takže se to kejvat nebude. Mám kytinu navlíklou na sobě, jako takhle na ruce. Takhle vypadá. To už jste viděli předtím. Tak pojď. Kola. Pojď jdem. Další kolo. Ty kola jsou, viď? Tak pojď. Co touláš? Choď. Tak tohle jak chodíme na procházku. Za chvíli to ukončím. Já vím lidi, že to je takový nudný, ale mě prostě baví natáčet. Tak mě baví natáčet na YouTube. No. Tak minutu jí dáme. Tak už to je. Potřebovala kakat, Kitty, pojď mi to nahoru takhle. Takhle, Kitty, pomoc si. Sama. A navíc lidi, já nemám kameru, já to pořád říkám, protože jsem na to zvykla, ale já mám mobil. A od Ježíška bych měl dostat kameru. Kostkou. To byla ve tvaru kostky bude. Ve tvaru kostky. A kamera prostě ve tvaru kostky a může být vodní. A cokoliv může být vodní a takhle. A ta vodní kamera můžu točit ve vodě, ale nevím, jestli ji vůbec dostanu. Takže vám to nebudu slibovat. Ježíšek bude až v zimě. Takže zatím točím na svůj mobil. No, prostě točím na svůj mobil. Takže já jsem se rozhodl, že už tohle video s mojím psem ukončíme. Takže já se s váma loučím. Nebo vám ještě dám minutku. Ale já už to chci ukončit, takže já se s váma loučím. Kitty, řekni páva a já vám ještě ukážu vepředu. Kitty, sedni. Takhle vypadá můj pes a my už půjdeme domů. Takže takhle vypadá a my už to ukončíme, tohle video. A zatím ahoj.